Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, tentokrát je u kratšího tématu. Každopádně mé jméno je Frajer, pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, no a začínáme. Mé jméno ještě jednou je Frajer. V dnešním videu si tak nějak shrneme politické harašení mezi Andrejem Babišem a Petrem Pavlem. Prosím vás, dámy a pánové, díky bohu, že se tam nedostala paní Nerudová, protože to už by mě asi kleplo, musel bych se opravdu naučit do zahraničí, ale mělo by to aspoň své pozitivum, naučil bych se lépe angličtinu, abych pak následně zvládl lépe maturu. A samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám... A jo, já vlastně nemám vlastní merch. Kurl. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Jo, každopádně nejsou tady od toho, abych soudil tyto dva, jde mi jenom o to, abyste při druhém kole volby volili opravdu, ale opravdu pozorně. A ne tím, co mluví ostatní, ale to, co cítíte vy. To znamená sledovat kampaně, číst články, musím to zmínit, protože něco na tom bude, jako přečistit to, nesmíte tomu úplně na 100% věřit, spíš si s tou udělat ten výcuz, jak to říkají ve škole a fakt jenom ty důležité informace, které jsou však pravdivé, na to třeba dbat. Prostě si udělat úsudek, co udělal Babiš za celou svou éru vlády, co udělal Petr Pavel za celou svou dobu vlády, ačkoliv vůbec nevládl, ale to tady není teď podstatné. Důležité je si shrnout fakta od jednoho, od druhého, spojit to a říct si, jo, ten má ten na to, ten má zase ten na to, co je pro mě lepší, co je pro mě výhodnější, co za tu dobu udělal on, co za tu dobu udělal on. Jo, prostě fakt se snažit spojit veškeré ty fakta. Říkal jsem to už v předešlém videu, když tak tady na kartě, jo, a snažil jsem se vám to tam tak nějak vysvětlit konstruktivně. Tady se budu snažit to samé zase k tomu druhému kolu, které samozřejmě je nejdůležitější, protože teď teprve se rozhodne, kdo opravdu bude hlavou státu na dalších 5 let. Takže dámy a pánové, já doufám, že jste si tohleto videjko vzali aspoň trošičku více k srdci a že si z toho vezmete určité ponaučení a chtěl bych vás požádat, abyste se zdrželi negativních komentářů k tomuto tématu, protože jinak budou nekompromisně a okamžitě mazány bez upozornění. Takže jenom ať víte, že to tu zaznělo. Každopádně se na vás budu opětně těšit u dalšího videjka, mějte se a ve zdraví, čus.